neděle 30. května, tedy 30. den poté, co jsem se pustil do výroby téhleté kytary, které jsem začal říkat Májová. A hned po ránu se mi bohužel stala v dílně nehoda. Nic zdravotního, všechno je v pořádku, ruce v pořádku, tělo v pořádku, hlava v pořádku, nohy v pořádku, ale přes noc jsem si nechával zatíženou v takovém speciálním svěráku celou tu kytaru, to znamená luby a vrchní desku na přilepení. Přilepilo se to perfektně, z toho jsem měl trošku strach, tak jsem si říkal, paráda, to se povedlo, nažhavilo mě to, ztratil jsem trošku sebekontrolu, vzal jsem ruční pilu, což byla chyba, protože jsem měl vzít lupenkovku a že si dočistím přibývající kousky té ozvučné desky a než je obrousím, tak je uříznu. Jenomže se mi pila se smekla, udělalo to bum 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 bum, proseklo to tenhle ten ochranný kryt a udělalo to do vrchní ozvučné desky tyhle ty díry. Naštěstí nešly skrz, ale i tak nic moc příjemného. Tak jsem to během dne postupně dočistil, už jsem začal vybrušovat detaily a celý ten den mi šrotovalo v hlavě, jak ten průšvih napravit. Protože první, co bylo, tak jsem tu pilu chtěl hodit z okna, kytaru chtěl zhodit z okna a celé to zabalit. Naštěstí, já jsem se u téhle kytary řekl, že nebudu používat žádné tmely, žádné barvy ve spreji, nic, co by se dalo zaretušovat. Chci tam přiznat čistě dřevo a uvažoval jsem nad tím, že také nebudu kosit ty hrany ve stylu, dejme tomu, Fenderu Stratocasteru, ale že to nechám čistě telecastrovsky a že tu hranu zmírním tím, že tam dám takovou dřevěnou krytku, která se dává na některé klasické kytary, aby ta hrana nebyla tak ostrá. A ejhle, mně se ten nápad bude hodit. Takže to takhle zakryju a uvidíme, co to udělá se zvukem. Počkej, tak pozdraví jaro,
ryby. Setři si slzy, smutek ti nesluší, je pozdě milovat. Je pozdě litovat. Je pozdě rýmovat, kdyby na kůru zpívají vánoční mši. Za chvíli splní se do roka, do dne. Slzečky zmrzly ti, já vím, co chybí.